Nestíhám nic, ale jedu do práce. Čau, tady jdeme o pondělí, nový den, jdeme na to. Nechápu to, někdy člověk tu práci úplně zázračně stihne. To se podařilo dneska. A protože jsem se o víkendu flákal víc než je zdrávo, tak teď si to trošku odpracuju. Dojedu domů, nasedu na kolo, pojedu k Mikýřovi, pak se vrátím domů a půjdu ještě běžet. Protože mi to chybí, to běhání. Cesta probíhala celkem standardně, kdybych z toho kola nespadl. Stala se mně věc, kterou jsem očekával, že se mi stane. Zajel jsem kolem do kolejí, situaci jsem nezvládl a lehl jsem si. Naštěstí jenom tak na bok jsem se sklouznul, kolo i moje tělo snad přežilo. Dobrá zkušenost, hezky jsem se rozmás, proto to kolo je zábava. Nikdy nevíte, jak to dopadne. Jdu makat. To by bylo. Teď to jenom hodím na zásilkovnu a jdu domů snad bez pádu. Let's go! Cesta zpět byla klidnější. Je to divočina, ale teď jsem to měl pod kontrolou. Přelídu se a rovnou vyrazím. Dám si takovou zvlněnou trasu přes bastion Vyšehrad Kavčí hory až k Branickým skalám. Tam se běhnu hřebínek a zpátky normálně podél Vltavy. Chci ty trasy změnit, hlavně přidat kopce, protože ty se nikdy nestratí. Běžím to v botech Hokavarman Arahi 6. Let's go! První stop. Bastion. Stop. Vyšehrad. Ale nekončím. Kavčí hory, třetí kopec a běžím na závěrečný čtvrtý a ten bude výživný. Branické skály, závěrečný vrchol. Tady se během pohřebem, to byla taky sranda. A domů rovně. Ty vole, takhle zarostlý to tady nebylo. Je to těžké za mnou. Teď jenom kus podél vody až domů. A mám to. 12 kiláků, se docela svižně 4 km po rovině, kolem tempa asi 40. Tak jsem hotový, no, bylo to proti větru. Ty kopce byly taky náročný, ale když se člověk kopne, to je nádhera i v tom vedru. No, zkusím takhle to udržovat, ne žádný extra rychlosti, ale prostě posilovat nohy v kopcích, když nejsem schopný posilovat nohy v posilovně. Ale musím začít něco dělat, protože nedělám nic navíc, jenom běhám, to umí každý. Musím se zlepšit.
A než se člověk naděje, tak je zase v Brně. Natáčecí den číslo 58 a večer domů. Easy. Čau, tady Emil, úterý, nový den, jdeme na to. Zase točící masakr, ale snad jsme všechno zvládli. A jedeme zase do Prahy. Nádherný den. Práce. Sláva na starý, to bylo dobrý. Jsem si zdřímnul v autě, tak to rychle uteklo. A skočím si k tátovi pro nový boty. Nečekejte žádný zázraky. Nová verze. Hádejte, jaký bot. Už se na ně těším. A je to tady. Mám nový boty, už jste asi ani nedoufali. A jaký to jsou? Jak už vidíte z obalu, Salomony. A nešahal jsem vedle. Jsou to nový Salomon Aeroglide 2. Moje starý Salomony Aeroglide 1 mají naběháno přes 1800 km. Vzal jsem si jenom novější verzi, trošku jinou barevnou kombinaci, tak doufám, že budou sloužit aspoň stejně tak dobře jako ty starý. A stály mě 2000 korun, protože jsem je měl s 50% slevou. Myslím si, že na krámech teď stojí asi 3990, ale tu slevu jsem získal ne kvůli mému natáčení, ale táty kamarád tam má slevu. Jsou to boty na silnici. Klasický daily run, bez karbonu. Prostě pohodlný boty, které by vás měly přenést přes spoustu kilometrů i v rámci třeba recovery, lehčích běhů po náročnějších trénincích. Ale já je budu používat prostě na všechno. Do kopců, z kopců, na beton, do terénu. Nemám jinou možnost, nemám jiný boty. A rozhodl jsem se, že si je jdu rovnou otestovat na krátký běh. 5 kiláků, 6 po nábřeží. Let's go. A má to 6 kilometrů. Nechci to zakřiknout, ale boty na první dojem úplně skvělý. Přesně, co si od nich představují měkounký. A takhle by to mělo být, kdyby chudáčky věděli, kolik kilometrů je se mnou čeká. Myslím, že hodně brzo se do nich ty kilometry zabořej. Dobrou noc. Kde jsem včera skončil, dneska začínám, jdu si proběhnout s bootcampem, ale bude to jenom kratší běh, protože mají pak nějaký cvičení kruháč. A to se já účastnit nebudu, protože jsem línej a hlavně se cítím lehce nemocnej. Nevím, kde to na mě co kdo prsknul, ale je to tady. Čau, tady Emil, středa, nový den, jdeme na to. A mám to asi 5,5 kilometru, hlavně fakt na mě asi něco leze. To je nepříjemný, zkusím se nadopovat práškama a zahnat to. Se o sprchu a hurá do práce. Včera proběhlo už jenom vládní fotbalu, fakt se necítím dobře. Pořád se necítím dobře, ale zatím to nepropuklo nic horšího. Ale dám si pohov od sportu, ať se z toho co nejrychleji dostanu. Nevím, kdy jsem mohl to chytit. Jdu do práce. Čau, tady Emil, čtvrtek, nový den, jdeme na to. A jen to hvízne a jdu domů, potřebuji ležet. Necítím se nějak extra špatně, jenom cítím, že nejsem zdravý. Je to celý život. Takže to dneska radši ještě vyležím, abych třeba se rychleji vrátil na značky. Čau, tady Emil, pátek, nový den, jdeme na to. Cítím se pořád, že jsem nemocný, ale snad se to nehorší a trochu se to lepší. A věřím, že bych mohl dneska už jít běžet. A to se rozhodne až večer. Dneska to bude dlouhý, ať už tady, anebo pak pojedu k Měkýřovi. Flákal jsem se až schudí do toho, půl je hotovo, to platí vždycky. Tentokrát jsem nespadnul, to je velký úspěch a musím si na ty kole dávat pozor, no člověk tak jako trochu ztratí ostražitost. To tady podělám a pak rychle domů. Musím jít běžet, cítím se docela dobře, ještě to určitě nejsou 100%, ale běhat se dá, že bych se mohl válet do nekonečna. A je to, tady pořád makají, to je hrozný. Vyhraju peníze, pořád musí pracovat. Ta youtubeřina se fakt nevyplatí. Kdo by to čekal? Jedu domů. Dám si výběh přes pár kopců, asi to bude docela dlouhý. Poběžím pomalu, ale poběžím.
žádný prdění. Beru na to samozřejmě nový Salomon Aeroglide 2. Není takový vedro, tak bych to měl zvládnout. Let's go. Teď se šplám na Petří, ale nepověřím nahoru. Tak lehce ho líznu, ale je to kopec tak, jako tak. Jsem možná trošku přesně své síly. Jsem zrovna na začátku a nějak moc to žernu. Dobíhám s Petřím a postupně se přesunu na Letnou. Jsem na Letný a tady se moc neohřeju, jenom spadnu dolů do stromovky. Musím ubrat, abych to uběhl. Stromovka, tady to nebudu prodlužovat. Jenom spojovací bod do Trovy. Třeba už nemůžu. Troja. Už se budu vracet, ale přes kopci. Tak tady se mi to nepovedlo. Chtěl jsem běžet po tom hřebenu, ale netrefil jsem to. Tak příště. Teď musím si dostat na Vítkov. Slíbil jsem vám Vítkov, tak bude Vítkov. Naštěstí už je poslední vrchol. A už se musím nějak sesunout k sobě. Hrozně. Ale jsou volně jedny z nejhorších schodů v celý Praze. Opravdu. Vítkov. Malí tancujou. To je hezký pátek. Tak to doklepnou touchdown. Solo conmigo. A mám to nakonec lehce přes půlmaratonek, hodina 45 na nohou, šílený, strašný vedro, jsem úplně hotový, přecenil jsem své síly, jediná škoda, že jsem minul ten hřebínek za Trojou a aspoň jsem si to prodloužil, místo toho. Ty vole, no to jsem byl nápad, takhle po nemoci to tam poslat, ale člověk, když se rozběhne, tak musí doběhnout domů, že? Nebylo cesty zpět, zítra si dám si klídek, teď se ještě hezky vypotím a budu dobrý, to je jasný. Tak jo, to bylo hezký, dobrou noc. Čau, tady Emil, sobota, nový den, jdeme na to. Celý den jsem se flákal, úplně totálně, jenom jsem spal a čuměl. Tak teď mi to aspoň zachrání cesta za kamarádem na grilování. Chvilku tam pobydu a rozhodl jsem se, že pojedu na kola, není to tak daleko, ale je to do kopce. Snad to nejdu. Tak už jedu domů, mám úplně vyběhlej mobil, takže nic nenatočím. Ale bylo to hezký posezení. A hotovo. Zpátky to bylo asi o 20 minut rychlejší. Ale docela jsem potřeboval protáhnout ty nohy po včerejším běhu, protože mě bolej víc, než jsem čekal. Maraton jen tak do kopců si dát, to není úplně easy. Čau, tady Emil, neděle, nový den, jdeme na to. Nebudete věřit, co jdu dělat. Jedu zase do Brna. Máme tam nějakou akci, tak to potřebujeme natočit. Natáčíme nějaký koncert. A zase všechno kolem. Až se dohraje, tak pojedeme zase domů. Jako, aspoň to není nuda ta práce, ale nemuselo by to být o víkendu, že jo? Hej, pojďte! Čeká nás to nejlepší léto na světě! Letní party tam mě baví, tenčím, nic mě nezastaví. Stávej a vem si skate, je tu léto summer vibe. S kámoši dám si date a bude nám fajn. Tancuj a užívej, buď trochu bláznivej. Party se roztáčí, dnes nejdeme spát.
Nemusíš se bát, oh, než všichni spolu zažije volný pád. Letní párty tam mě baví, tančím, nic mě nezastaví. Nikdo dnes nebude sám, léto patří nám. Bouřka vypadá, že je tady za chvíli a my jedeme domů. Nebylo to tak marný, jak by člověk řekl. Pro děti úplně ideální koncert. Docela dobrá energie. Jsem zase v Praze. Tak vidíte, ten týden takhle z rychliku, to jediné, co člověk může cítit na těch videích, že to strašně letí. Já už si dám jenom pohodu doma. Dobrou noc.